Dámy a pánové, jsme v závěru sobotního programu zde v Chuchelské aréně. A o to se postarala soutěž speciální dvoufázová jednohvězdové CSIC na společnosti Mozr, kterou ovládla za Bulharsko startující Eliza Cholakova a Ezop. Congratulations, and I would like to ask you, how are your feelings today? I remember your fall yesterday. Is it better today now? Yeah, it's definitely better, but yesterday I didn't get hurt, thankfully, and that really gave me motivation for today, and that's part of the reason why I managed to do this. Včera tato jeskyně bohužel tedy měla pád, ale naštěstí se nic nestalo a zároveň jí to mnohem více namotivovalo na dnešní parkour, ve kterém naštěstí tedy zvítězila a tím se tedy napravila chuť, tak říkajíc. I know you are here second week this time. Yes. How are you enjoying your stay here? I'm definitely enjoying it a lot because everything is really organized here and also the courses are not so easy, so it's more challenging for sure. And also the first week I was here for a bit more, I guess, chill rides, and now I'm a bit more into the competition. Tato jeskyně je zde už druhý týden, říká, že ten první týden, kdy jsme zde měli světový pohár, se tak jako spíše rozkoukávala, spíše se rozjížděla a tento druhý týden už trošičku přidává se svými koňmi, tedy v jednohvězdovém CSI. I would like to know your next plans. Where are you going to go and what else are you going to visit? After this week I'm coming back to Bulgaria. And I'm going to have a few shows there. And then I think I'm going to go to a few more international shows and hopefully the Europeans are going to happen and I'm going to compete there too. A další plány této jestkyně jsou, že se navrátí po skončení tohoto poháru národů v Praze zpět do Bulharska, kde probíhají národní závody a přidá potom i nějaké mezinárodní závody a doufá, že se bude moct účastnit i evropského šampionátu. Congratulations again, and are you going to compete tomorrow as well in any class? Yes, tomorrow I'm also going to compete with both of my horses on 135, and I hope tomorrow goes well as well. And is it the highest class that you ever done, or what is the level you are able to jump, actually? I've jumped 135 twice in my life, and tomorrow is going to be my third time. Last year I jumped once, and the year before I jumped once, and tomorrow is going to be my third time. A tato jezdkyně ještě zítra bude se svými oběma koňmi startovat ve 135 cm vysokém parkouru. Bude to teprve třetí start v jejím životě, tak doufejme, že vše dopadne dobře a že si to užije tak jako dnes a třeba i zvítězí. Congratulations again and enjoy the rest of the time here and good luck! Thank you!